Ty vole, já jsem strašně dlouho nenatáčela a mám hrozně málo času na natáčení teď ráno, protože je za mě za chvilku jedu autobus. Ale já si to odložím videa. Dnešní video bude narozeninový vlog 18. Je to tady, je to tady! Takže začínám teď! Teď jdu do Plzně na nákupy. Nakupuju, já nevím co, prostě nějaký dekorace na zítřek, na 19. protože sobotu 19. budu slavit oslavu s kamarádama a pak mám týden na to ty narozeniny, takže to slavím dopředu, nemá se to slavit dopředu, ale nešlo jinak, nebylo cesty ven, takže jediné, co mám na výzdobu tam, je tohle, což mi koupila moje máma. Takže dneska se jdu koupit super nějaký nový věci, chci si koupit korunu, protože potřebuji korunu na 18. A jestli vezme se, že jsem šáhla, tak to je jedno, prostě to potřebuju. Tenhle vlog bude trošku jiný než prostě normální narozeninové vlogy, protože jsem točila jenom z toho dne většinou. Ale teď točím ještě o ten týden dřív a dneska mám v plánu ještě, tohle jsem zvukadit, dneska mám v plánu ještě malovat kamarádku na maturák, takže to všechno musím stihnout. Čau! Takže, už jsem tady s Kadžo. Pojď, já tam. Do Pepka, dobrý. Špatná scéna. Tak jsme to zpátky, protože Kačka mě přerušila v Pepku, ale koupila jsem si tuhle tušku na pusu 660, to je dnes tak doporučovala švastelka. Říkám se jí tak, nebo ne? No prostě švastelka. Tak my vyrábíme, Kači, ukaž se. Hej, teď já. Podrž to. Čau. Koukujte, protože jsem rozvala, že to bude karnevalová. To je super. A už tady máme košík. A je to super. Kači, tak je to tam bude hrozně křivý. To nevadí. Kači, musíme to koupit. Dívejte, všechno. Co to mají za věci. Kači, musíme to koupit. Já vám ukážu. Dívejte. Já jsem měla svou dobu obrát, jsem to nemohla říct. Mohli to se dít jinak, že jo? Ukáž, patřku. Vidíš? Jo, aha. Čekaj. Já dobře. Ty to máš špatně taky. Ne, celou dobu to mám dobře. No to vypadá pěkně hrozně. Nevypadáš super. Tak čau. Hodničky z druhého patra. Museli jsme se dát přestát. Co se stalo v autobuse, pověz to. Kámo. Nahlas. Byli tam tři kluci. A chovali se tam jak prostě špatně. Hrozně špatně. Fusali tam kámo prostě po tom autobuse, prostě nějaký holce prostě do vlasů. My jsme seděli za takovým tím prostě prostraným. A oni byli na to sklo. Jo, kámo, tam takhle, takhle jsme natekla dolů. Kámo, kdyby se neseděli za tím sklem, tak je to i narazilo. Začaly tam prostě písničky. Prostě trapáci. Nervy. My jsme byli hrozně naštvaný. Prostě, proč bys to dělal, kámo? Přesně. Takže, něco jsme nabrali, tohle je super velikost, S-kova, ale což je stejný jak tohle, ale černý, když se toho dá. A kalhoty. Co? Kámo však ale tady ukazoval, že to mají. S-kova. Tak už jsme vybrali. Juhu. Je to takový jako trošku extravagant, jo? Drž to. Je to mám 11 deseti. Mně se to líbí, je to takový jako ABBA rukávy. No. Jo. Ale je to jako... Možná si do toho dám pás. Pásaček, víč. Hikači. Teď fakt. Takhle by to bylo, tak si to koupím. Come on, yes. Teď fakt? Hej, lidičky. Lidička, zlatička. Já nevím. Ne, takže nám se tohle líbí. Teď fakt jo, teď. Je to takže hrozný. Máme to. Jo, aha. Ukážu náš kryt společný, to je super. Tak prostě jde tancovat na diskušce. Na stole, já jsem to přepravovala. To je super, Simi. Hej, super. Tak jdeme na další fity. Takže pán blbě, počkejte. Pody pán blbě, ale je to druhý den a dneska je oslava. Teď jsem si umyla vásky a jdu se namalovat a všechno bude super. Já vám ukážu, co jsem včera koupila, jo? Mám tady šaty, které se nejspíš dneska vezmu. Černý. No nic nejsou vidět, to vidíte pak na mě. Pak tady jsem se koupila číslo 18, to jsem hledala strašně dlouho a našla jsem to v... Nemají nikde jedničky. V tedy. Takže v tedy. Pak tady nápis, nějaký girlandy, tohle je super, šerpis, paráda. Tady balonky zlatý, korunu,
byla nejlevnější v Claire's. Nejlevnější, jo. Jinak bych si vzala asi jinou. To nic. Takhle, takhle. Tady jsme ten hrát beer pong, sice se tam nepoužívají tyhle, ale to je jedno. Tady mám super mikrofon. To budu něco zpívat, nekecám. Mám hrozně málo času, protože klasicky nestíhám. Takže to bude fakt super. Jdeš se tam? Nech, buď tam. Čau lidi! No, počkej. Hele, ty lidi už mám outfit, už mám to tady. Tady je Ila, čau Ilo. Tady je můj řidič osobní, protože pro ně přijel Tágo. Až domů. To nedáš, viď? Ne. Tak, lidičky. Teďko jdeme pro další spoluhráčku, Káču. To bude tady. A pak pro Nilu. A pak to bude super. Jsem ve stresu, viď, jak máčo. Ty jsi prochotej. Jsem si vybrala. Tak. A už jedeme. Mám na sebe tepláky, protože mám zakázanou mý šaty. Takže ty nejsi vidět. Ahoj. Kámo, chápu, jsem to udělala já. To se dělala teď. Dělala. Už je 2. prosince, myslím. Narozeniny, právě narozeniny jsem měla v neděli. Ta oslava, absolutně nevím, kdo jsem začala poslední, protože tu podle mě oslavu. Nevím, co jsem tam za záběry, možná taky žádný, ale prostě jsme šli na oslavu, bylo to fajn, ale nebylo mi blbě, takže špatný znamení druhý den. Co se dělo? Nic se nedělo. Týden potom, víkend potom jsme šli s přítelem na večeři, to bylo v sobotu, v pátek. V sobotu jsme měli rodinnou oslavu u nás doma, to bylo super. A v neděli jsme na moje narozeniny, normální narozeniny, tak jsme jeli na vánoční trhy do našeho města, který byly strašný, protože tam vůbec nic nebylo, takže jsme... takže to bylo hrozný. A tam jsem chytla, nebo tam ne, protože mi bylo špatně už od rána, takže jsem ale na ty trhy chtěla, protože je prostě Vánoce. Dostala jsem horečku 38, jsem měla, když jsem přijela, tady jsem už starila, bylo mi to nejen blbě a... Takže na moje narozeniny jsem vlastně byla, nedělala skoro nic, jenom jsem spala, protože mi bylo blbě celý den. Já jsem koukala na moje loňský vlogy z narozenin a prostě hrozně věcí se za ten rok změní a je to hrozný a nebo vlastně dobrý, je to jenom divný. Tak jo, tak jen aloha, čau. Čekajte. Tak se mějte krásně, to zní hrozně falešně. Takže se vám udělám dalšího videa. Ahoj!